K prvnímu kšeftu pro Salieriho lidi jsem přišel jak slepej gouslím právě kvůli taxíku. Je tady auto, to zvládne. Bylo mi jasný, že ty chlapci budou potřebovat rychle pryč. A když jsem viděl bouchačky, tak jsem si řekl, že bude lepší spolupracovat, než skončit s dírou v hlavě. Dělejte! Honem! Teď mě dobře poslouchej. Musíme secást ty hajzly za náma. Jestli to nedokážeš, tak je s náma amen a s tebou taky. Šlápni na to, kámo! Kurva, skrčte se! Rozstřílíme je samé! Zdechněte! Líbí se vám to? Kam si myslíš, že běží? Kurva, došla nám šťáva. Hovado! Ty idiote, co to jako děláš? Kam si myslíš, že běžíš? No to je dost. Co jsi to jako zkoušel? Ty idiote, co to jako děláš?
Když jsem rozbalil pytlik s prachama, málem mě vomily. Bylo tam zatraceně víc než jen na opravu. Stejně jsem ale ani na chvilku neuvažoval o té nabídce. Nechtěl jsem se zaplít s nějakýma grázlama, ať mají. Když najednou jsem uslyšel pekelnou. Do hajzlu, same! Já to koupil! Do hajzlu, Nezvi, ať je. Teď mě dobře poslouchej. Musíme setřást ty hajzly za náma. Jestli to nedokážeš, tak je s náma Amen a s tebou taky. Šlápni na to, kámo! Přidej!